Dovolte, abych pozval našeho prvního hosta, kterým je Daniela Kociánová. Tady pro vás něco mám. To jste hodná, děkuju vám. Co to je, prosím, pěkně? Tohle to jsem udělala já, to je takový plakát, sítotisk. Já jsem si minulý rok udělala kurz. A vy jste si udělala kurz? Aha. Takový na sítotisk. To je moje nálepka, kterou jsem udělala. Aha, tak děkuju, to je krásný. A vy, jo, tohle to jste sama udělala? To jo? Jsem jste šikovná. Tak děkuju moc krát. A tohle to prosím? To je veganský dezert. To jsem potřeboval, veganský dezert. No jasně. Já jako s tím veganským jsem rád, že jste přišla. Nejdřív bych měl vysvětlit, že Daniela je v současné době ne-li nejúspěšnější, tak jistě jedna z nejúspěšnějších modelek pohybujících se po západní polokouli, že jo? I východní. I východní. I východní. A přitom byste byla taková váhavá, že jste dělala modelku, pak jste toho nechala, pak jste se k tomu zase vrátila, že jo, to je zajímavý. Ale zároveň jsem se dočet, že jste taková intenzivní veganka. Můžu se podívat, co to znamená, jasně, tohle? To tam jděte na stranu. Jsou veganské snickersky. A to vypadá jako koláčky takový, nebo takový dortíky, to vypadá sympaticky. Jo, ono to i chutná dobře, no. Chutná to dobře, jo. Mělo by, neopravím. Ne, ale počkejte, a proč vy jste veganka? Toho, jako na začátku nechcete jíst žádný, jako nic od zvířat a... Jak na začátku? Jako, že začátek veganství je, že nechcete... Já jsem totiž začala, takže jsem se nejdřív podívala na... Pardon, já si mezi tím zkusím, jo. A zatím to můžete vysvětlit, děkuji. Tak já jsem se nejdřív podívala na pár dokumentů o veganství, kde... ukazují všechno to utrpení, tak... Promiňte, vlastně... to je dobrý, to chutná normální jídlo. Super, super. Já měl hrůzu, že to bude jak nějaký piliny nebo co. Ne. To mě překvapilo, bych byl chvíli vegan teda. Vám příště přinesu víc. Jo, to je dobrý, promiňte, no tak, že nechcete jíst nic od zvířat. A potom si... Chcete si dát tak jeden? No dejte si. Tak jo, ale já potom nemůžu mluvit. To nevadí, budeme takhle jako přižídat a... A nevadí, že ten mikrofon mám tak jako blízko, že budu v tom mlaskat? Můžete, hele, to je jedno. Tak jo, dobrou chuť. Dobrou chuť, ale to jsem rád, já jsem nikdy takový, malinko to dusí potom. Teď jsem polknul a ono to jako uvízlo. Takový jako na půl cesty jenom. Ale dojede to jako asi, jo? Já vám dostat proplácnu ze zadu, to bude dobré. Kdybych mlčel díl tak minutu, tak jsem mrtvej, no. A když říkáte ekologie, takže co? Svítíte doma? Svítíme. Svícení vám nevadí teda? Ne. Že teď už jsou některý, co sedějí od mě a čekají na jehličí nebo ne, co? Ne, tady jde spíš o to, že já nevím, já jsem se snažila omezit používání plastů. Aha. Že nepijete z plastů. Že mám svoji vlastní skleněnou, sebou ji nosím, jenom ji doplňuju. A jakou vodou? Normálně s kohoutkou. Ale koupila jsem si takový, takový černé uhlí a ono to hodíte do vody, ono to necháte 8 hodin a ono to přefiltruje tu vodu, zbaví chemikálií. A je to pak cítit, ne? Právě, že vůbec ne, ono to zbaví tu vodu, ty odporné chuti, co má předtím. Ne, já myslím, že je to cítit, že to je vyčištěný, že to je čistoučký. To je v podstatě živá voda. Ale, no a když vy děláte... tu modelku a jedete někam předvádět něco, tak jak to tam děláte? Tu kombinaci toho pracovního stresu a rozvrhu a do toho tyhle vaše poměrně zajímavé požadavky, stravovací, ekologický. V New Yorku to bylo trošinku náročnější, tam jako nerecykluji a v každé tom zákulisí, co se byla na přehlídce, tak tam jako hrozně moc plastových lahví a k tomu slámek, tak to jsem většinou si vzala svoji vodu a já většinou jako jím svoje jídlo, než aby to jedla. No tak to je jasný, tak to vaše jídlo nikde nemají, že jo, takže... Ne. A třeba si vaříte doma něco? Vegani si vaří něco? Jo, saláty. A to máte nějaký přípravky, chemikálie, nebo jak to? Já teda ke všemu jím humus. Humus? Humus, no. To je taková... To je... Já vím, to je humus, ale... Je to humus, jste říkala?
Jmenuje se to humus, no. Ono to máte takovou pastu z cizrny a ze sezamovýho, ze sezamových semínek a oleje. A, taky a ptákům je to dobrý dát. Jo, Když jim dáte ty zrníčka, ale... Čili humus je to a je to jako podobný humusu? Jako tomu normálnímu? Nevím. Co? Jak myslíte humus? No jako koupíte si humus. Já totiž v Praze se moc neprodává, tak já nevím, jaký humus myslíte. Normálně humus jako si zrny třeba kupuju. Co si koupíte humus, jaký chcete? Ten je super. No. Tam nakupuju, no. Moc dobrý. Čili ten můžu? Ten určitě můžete. Čili humus je takový základ? Humus je základ. A do toho ty zrníčka cizrnový a tohleto. A je mejdan na světě. No. A teďko vy, když fotíte, tak a tam ty ostatní kolegyně, ty na tom tak nelpějí, že jo? To já si většinou, já jsem už řekla všem svým agenturám, že když jdu na focení, takže tam chci mít veganské jídlo. Jo. Tak se s tím... No tak to dobře, oni to někde dělají i v letadle, teda tvářejí se, že jo, to když jsem teďka letěla do New Yorku, tak jsem tam měla zadané, že chci jako veganské jídlo, ale nějak tam udělali nějakou chybu, tak mi tam přinesli mac and cheese. Tak jsem si říkala mac and cheese, že by to bylo veganský takový dobrý. A no nebylo, no. Tak to je takzvaně, to je letecký vegan, takzvaně, no. Všimla jste si, že žena je ekologicky daleko náročnější než muž? Jako pro životní prostředí? Žena celkově svým způsobem života, sebepéče a všeho. Protože muž má tendenci s přírodou hned splynout. Ale žena se chce udržet jaksi na civilizační úrovni, takže se líčí, odličuje, vatičky, tampony, šťouchadla. A to záleží. A to dneska už je to o něco jednodušší. No o něco, ale žena toho má hodně. Má, to záleží na člověku, jak se hledá informace a snaží se dopídit k tomu, aby nevyhazovali žádné věci. No a třeba líčidla? No ono třeba jedna značka, která dělá už make-upy, šampony, kondicionery i mýdla bez obalu, že to vlastně dostanete jako v takovým jako čtvrtým. Já myslel, že do ksichtu vám to rovnou. Že přijdete tam do té fabriky, oni vám to šprknou do obliče. A jedete autobusem domů. Odlíčena. To by bylo ideální. No bylo. A nebo takový, jako jsou benzínové pumpy, aby mohly být stanice pro ženy, aby tam přišla. Ono ví to. Já tady mám veganskou limonádu, tu vám naleju. To si dám. To je jenom citron a pomeranč a samý zdravý. Jmenuje se to krauzináda. Tak. Děkuju. Prosím, to si dejte. No a co tak děláte z toho nejradši? Nebo když už jde o to předvádění třeba, tak jsou asi některý, který vás tak moc nebaví a některý jsou lepší, ne? Jako přehlídky? No. Nebo práce? Jo, to jsou. A který jsou lepší? To je hezký. Jak... To je hrozně moc. To je takový veganský rozjíždění. A to je dobrý. To je vidět, že budete mluvit, člověk je vynervovaný. Co bude? A jestli bude. Tak ono většinou, když se, co se týče práce, tak záleží na jménu klienta. A potom záleží na tom, kdo třeba dělá styling, kdo je fotograf, kdo je casting director. No ale vy jste teďko vysídlíte tady, že jo? Jo. No a třeba to dostat se sem bylo docela těžký, ne? Ani ne. Já jsem se jednoho dne rozhodla, že v Praze mě to nebavilo, tak jsem se stěhovala tady. Jo, no dobře, jste se odstěhovala, zavolala jste komu a řekla, už jsem tady, nebo co? No, já jsem, když jsem se přestěhovala, tak na začátku tak jsem bydlela u kamarádky asi 3 měsíce. Aha. Jsme bydleli v takový chádě malý za Londýnem, šinku na punk. A tam byla krásná příroda, ne? Jo, tam, já jsem se jedno ráno asi v 5 hodin probudila a slyšela jsem hřev malých dětí. A kamarádka mi potom ráno vysvětlila, že to jsou lišky, kterými jako, no. Jsem jako si říkala, co se to... To byly malý lišky asi. Lišťátka, no. Lišťátka. Hlasitý. No, možná měli vsteklinku, no to jsem... Možná. No já vím, že jako třeba v poslední době se jsou různý jako veganský kožešiny, že to není ze zvířat, ale tam... To taky, to mně přijde, ale trošku divný, ne? Tam je to jako tam to není úplně jednoduchý, tam jako je sice moc hezký, že ty věci jsou, že nezabijí zvíře, aby vytvořili kůži, ale třeba použijí
plasty tomu, aby je vyrobila. Ty já plasty, vím, ale já mám pak na sobě teda lišku, abych všem vlastně ukázal, že jsem mohl zabít lišku, což jsem neudělal. Mohl, no. No ale je to takový divný, ne? Proč? Tak co dřív to mělo a bylo to teplý a mělo to, bylo to určitý to zvíře chytit, zpracovat. A lidi jsou jiní, co byste neudělal, tak jiní, co jako já vím, nemají. No. Ne, tak já to tak beru, no, ale tak myslím si, že toho jako je čím dál víc a kvůli tomu, že vy máte všichni ty požadavky, tak my ty normální jedlíci máme čím dál tím méně normálních jídel teďko. A tak trochu zeleniny, to nikdy tam náměstky píšou dnešní menu a tam mají vegetariáni, vegani, hele, a já tam mám dvě jídla nějaký takový. Bezlepkový a až potom vaše. A ještě bezlepkový, už je ho napsáno, že jo. A je to tak jako rozstříděný, aby každý měl to svoje, ale nám ubylo, nám normálním teda. Jsme tam mývali jako 10 jídel, teď máme 2, no. A plný lepku a to si dáte a celá restaurace se otočí, co jste za prase. A tuk, jak to máte s tukem, vegani? Boříšky? Boříšky, oleje, aha, tak luštěnina, jo dobrý, všechno normálně. Ono je to takový luštěniny, boříšky, je to takhle... Ono to zní jako nuda, ale ono potom... Ne nuda, ono to je jako k hlodavcům někam, nebo... Ono nuda, no. Mít krabičky, cizrno a tohle a skončit modrým hamburgerem. Ne, ono... No ono to zní jako nuda, jak se to řekl, no, ale ono, když to potom jako připravíte do hamburgu, z toho uděláte, nebo... Tak je to dobrý, jo. Jsem to včera měla, no hamburger, hej, jsem měla včera. No a je těch jídel dostatek vůbec, jako kolik je jídel takových, co si můžete dát? Já všechno se dá udělat ve veganským. Všechno. Všechno, na co si pamatujete. Čili to jsou vlastně napodobeniny normálních jídel, ale jsou veganský, to znamená, oni jsou udělali z něčeho úplně jiného, než se tváří, že jsou. Samozřejmě. A je to jako pizza, ale je to vlastně papica. No, trošku. Ono třeba... A co je v té pizze? No, ono třeba dneska se síru dá udělat ze soji, s... Jo, to je paráda. Z kosu, no, s keší oříšku. Jo, z překlišky. A... Jo, já mám... To je jako tak proti gustu žádnej, když povám, měl jsem výborný cementový koláčky. Ne jako hnusný těsto. A vám to šmakuje, že? To víte, že já se na to těším celý den. A proč jste se na to těšila celý den? Jste neměla dneska? To s váma sednu. Ne, a vy jste nejedla dneska ještě? Měla jsem... Hele, vy jdeš na otázku, jestli jste jedla, děláte... No, jsem... Se těším, jak dlouho bude trvat tahle písnička za 20 let u vás. To bude 10 minut přehrávka. A co si dáte k snídaní třeba? Jenom myslím... Normálně si dávám jako mysli. Mysli, no. A co třeba vajíčka? No veganský jsem myslel. No jsem nikdy moc nemusela vajíčka. Že to vypadá jako vajíčka, ale jsou to vajíčka. Je to celý ze zrníček, z boříšků. Já jsem jedno jsem slyšel. A může být červený? Jo. Hlavně, jak je to veganský. Ale já myslím, že se... Ono jako kdyby, vy mi nepomáháte. Ono, když třeba, ono se dá udělat i veganská omeleta, ale s tím, že tam se to, myslím, dělá z tofu a do toho přidáte nějakou speciální syrovinu, která potom... Já vím, ale vy to máte jako zážitek, že buď už teď, anebo v budoucnosti půjde udělat omeleta. A mně to nepřijde jako taková pecka. Protože zase omeleta není zase tak jako dobrý, ale že bych tak si řekl, až jednou budou omelety. Já bez toho můžu jako v pohodě. A zdravotně se cítíte dobře? Zatím skvěle. Jo? Jako je to znám? Nikdy mi nebylo líp. Jo? Mně se hlavně zlepšila pleť od té doby, co jsem jako přestala jíst mléko. A když hodně cestuju, tak já jako si nemůžu dovolit přijít na práci a mít jako pupinky a ono, když... Jíte zdravě. No, jíte to. No, taky si rozumím. Proto já musím vepřový a sádlo. Už se to začne vylupovat, tak rychle knedlíky. A...
ženu to omastkem pryč, no. Daniela Kocianová.